Kšandy a bude to skořice challenge, nebo to? Kypřící challenge, skořice jsem nenašel. Skořice nenašel. Fuj, a kypřící prášek je ještě větší kentus. Podívejte se, že to je právě kypřící prášek. Ten teda Edka. A musíme strát do této lžice, do polívkové. Bude to hnus, ale pro vás lidi to uděláme. A musíme plný a nesmíme to ničím zapít. Bude to kentus brutál. Co s tím je? Tak. To bude Tak limový. to bude vidět. Kypřící prášek je velký kentus. Bude to limové. A koukejte se na naše výrazy. Budou to hrozné, brutální výrazy. Už to vidím. Fuj, blá. Je to už nějak málo, hej. To nebude kentus. Stačí. No a já mám úplně hodně. Podívejte se, kolik. Takže 3, 2, dáme. No tak to člověče, jak nevylezou. Jak mi pění úby. Ještě nějaký challenge bude. Oba to zvládli, ale tenhle ten challenge jsem vám nedoporučoval, tak nás to prostě napadlo. Takže peace, když tak mi dejte like nebo odběr, to potěší.